Vážení televizní diváci, v dnešním rozhovoru Britských listů máme naše kolegy Albína Siberu a Matěje Metelce, intelektuály, kteří teda, myslím se, budou trošku zamýšlet. V Praze vznikla v Karlíně nějaká nová čtvrť, Rohan City se to jmenuje, nebo Sekera City, nebo já nevím, a vzniklo tam 14 nových ulic. Omlouvám se, že vás otravuje v tomto rozhovoru Britských listů něčím, co by se mohlo zdát jako prkotina, ale ona to zrovna prkotina není. Pan investor vytvořil 14 nových ulic a ty pojmenoval po filozofech. Pane Metelci, vy jste k tomu publikoval několikrát takový svůj názor. Povídejte, proč je to zajímavé. Tak zajímavé je to bezesporu proto, že se nestává příliš často, aby byla nějaká čtvrť, nebo ona je to spíš sousedství, to čtvrť je přece jenom něco většího, ale takové bylo jako nějaké sousedství pojmenováno takhle najednou po tolika filozofech. Přestože to pobouření nebo ten zájem vyvolalo hlavně proto, že z těch ve skutečnosti tuším 19 ulic a parků se ani jeden nejmenuje po nějaké významné filozofce, tak mě spíš zaujalo to, proč vůbec ty filozofové. A to souvisí samozřejmě s tím, kdo je ten dotyčný developer, který tohle čtvrt sousedství, cokoliv, vlastně staví, což je pan Luděk Sekera, který jako zájemce o filozofii vlastně funguje v tom českém, ale nejen českém, ale také britském prostoru už dlouho. A to, co mě na tom vlastně jako přijde pozoruhodné, je, že ta intence, ten nápad pojmenovat ty ulice a ty parky v tom sousedství po filozofech, více či méně významných, to je vždycky otázka debaty, vlastně jako vychází tady z té záliby developera Sekery ve filozofii, která se mimo jiné realizovala tím, že věnoval jedné oxfordské staroslavné stolice filozofie 100 milionů korun. A že vlastně ten výběr, kdy ty debaty o tom, jak se mají ulice jmenovat, to vlastně v posledních letech, zvlášť v Praze, dokázaly být poměrně dost intenzivní, vlastně byť se to navazovalo samozřejmě na jiné kontexty, týkalo se to třeba přejmenování Koněvovy ulice na Hartigovu a tak dále. U nás ve Vršovicích se to intenzivně řeší, protože tam jsou ty ulice plné po Sovětském svazu. A že tady to nevychází z nějaké veřejné debaty, vlastně, ale to ten jeden člověk, který to staví, to vlastně... No právě, to mě, dovolte mi, abych se tady nad tím pozastavil, pro boha, to snad ulice pojmenovává město, ne? Ne nějaký developer, který si zamane, prostě to přece je podivné, ne? Ten proces je takový, že ulice samozřejmě pojmenovává město, to vlastně, že existuje jako komise, to prostě místopisná, která vlastně jako to schvaluje, to vlastně, a pak ten exekutivní orgán je samozřejmě magistrát hlavního města Prahy. Nicméně, pokud tomu rozumím, a nejsem teda odborník, ale jak jsem si zvládl tuhle tu problematiku nastudovat, tak když někdo tak nějak jakoby to staví a staví nějak v podstatě jako celé to sousedství, že nestaví jeden dům, ale že vzniká celé sousedství, jak říkám čtvrtce, myslím, že je poněkud nadsazené, tak zároveň má asi nějaké právo přijít do té místopisné komise se svými nápady. A já bych odhadoval, že ta komise potom jako ty nápady nějak může vzít jako nějaký podnět a nějakým způsobem s tím pracovat, ale podle toho, jak jsem viděl ty zápisy, tak ona v podstatě to všechno přebrala s tím, že měla, tam proběhly nějaké formální výhrady, jakože ulice Sokolova se příliš podobá už nějaké existující ulici, takže se to jmenovala na ulici Jana Sokola, ta vlastně, ale vlastně nikdo nedotazoval ten celý přístup a neptal se úplně, proč teda zrovna tito filozofové a ne jiní, proč tam nejsou ty filozofky. To, co mě, když jsem ten návrh uviděl, tak
patrně trošku zatíženého tím, že jsem filozofii kdysi studoval, tak jako vyskočilo, že proč zrovna tato jména, co zatím stojí, to očividně nikoho v té komisi nenapadlo a nějak Zajímavé, to. teda, že asi je to ten vliv těch oligarchů v České republice, o kterém často mluví pan Sibera, tak zřejmě oligarcha něco řekl, tak všichni to přijali. Než se vrátíme k tomu, pane Metelci, k té vaší konkrétní kritice, tak nejsou tam určití filozofové a nejsou tam také ženy. Pane Sibero, co vy víte o tom panu podnikatelovi Sekerovi? Já jestli můžu úvodem taky jako bývalý student filozofie, tak já bych se asi tady panu Batelcovi přidal, že ten výběr mi taky přišel velmi pozoruhodný. Ale samozřejmě my vlastně, jestli v tom nějakým způsobem Luděk Sekyra a jeho názory na svět hrály roli nebo ne, to asi bychom v tuhle chvíli jenom spekulovali. Myslím, že pan Metelec ve svém komentáři pro Britské listy už popsal ty nejzásadnější kontury asi minulosti Luďka Sekyry, která sahá až do Svazu socialistické mládeže, komunistické strany Československa, pokračuje přes 90. léta až po sponzorování křesťansko-demokratické strany a patří mezi ně také kontakty na lobbysty ODS. A já bych k tomu asi jenom doplnil, že vlastně na mě to trošku v tomto kontextu ten výběr působí, jako kdyby někdo, možná právě pan Sekyra, chtěl tomu sousedství jak si otisknout ten duch doby, ve kterém rozvíjel své podnikatelské aktivity a ve kterém, jak si mně přijde, že mnoho z těch podnikatelů se upínalo nějakému takovému myšlenkovému rozmezí, které se, jak si bych řekl, z mýho pohledu zdráhá být konfrontováno s nějakou kritičtější filozofií, tak jak současná filozofie se hodně zaměřuje na jazyk a na jeho funkčnost, tak mně právě přijde na tom zajímavé, že možná s tou čestnou výjimkou Jacquese Derridy, tak vlastně tam nikoho z těchto těch velikánů tohoto vlastně pro Francii příznačného myšlenkového proudu, tak tam vůbec nenajdeme. Naopak, já bych to asi jakoby trošku možná shrnul jako takovou trošku obranu statutu quo proti těmto filozofům, který mnohokrát právě dekonstruovali ten velký západní myšlenkový kolos, který za staletí vlastně vznikl. Můžeme se bavit o tom, jestli vznikl přirozeně, nebo právě jestli, jak by řekl Michel Foucault, v tom bylo zásadní. Pane Metelci, proč tam není Karel Kosík? Nevím, prostě mohu se jenom dohadovat to. Předpokládám, že to patrně, byť já bych to možná hodnotil ten výběr jinak než můj předřečník, ale že ten důvod bude patrně v tom, že Karel Kosík to byl vlastně jednak samozřejmě komunista, on patřil k té generaci, která vstupovala do komunistické straně po válce. On konkrétně ještě navíc jako bývalý člen revoluční skupiny Předvoj, jejíž výkvět byl vlastně jako popraven 2. května 1945 v Terezíně, takže on s touhle zkušeností, že jeho prostě blízcí přátelé, taková vůči postava Karla Hirsche, že vlastně zemřeli, takže pro něj byl jakoby ten komunismus, protože Předvoj byl komunistická odbojová skupina, byl takovou jakoby logickou volbou. Samozřejmě potom prostě v 68. patřil vlastně nejen ve filozofii, ale i v politice, to vlastně k těm výrazným reformátorům, on sám byl zvolen do UV. A poté samozřejmě byl po okupaci, byl odevšud vyhozen, odsunut víceméně nějakým způsobem perzekvován, byť on nepatřil k těm nejaktivnějším chartistům to nikdy. Po roce 89 se vrátil na fakultu, ale on na rozdíl od mnoha jiných to vlastně zůstával kritikem i té polistopadové reality. Vlastně velmi, velmi hořkým, myslím, občas to. A rozhodně v něm a v jeho esejích z 90. let těžko hledat něco, co by oslavovalo hodnoty
hodnoty, prostě transformace podnikání. On přišel s takovým dost jedovatým pojmem lumpenburžoazie, který spojoval právě jako s tou devadesátkovou ekonomickou transformací. Takže by se patrně do takového developerského městečka příliš nehodil a sotva mohl oslovovat, jestli napravda moje spekulace o tom, že se tam objevují filozofové, kteří nějakým způsobem konvenují panu Sekyrovi, ale těžko ho mohl oslovovat. To je zajímavé, když o tom takhle mluvíte, tak mě napadá, tak asi v Čechách nikdy nebude mít ulici Milan Kundera. Nebo taky nemá, že jo? A taky je někde Dubčekova ulice? Nevím o tom, co se týče Milana Kundery, tak ono to zatím nešlo, protože byl naživu. No tak je rok po smrti. Uvidíme, co se třeba se v Brně něco odehraje. Kdo ví, myslím, že ten vztah k Milanu Kunderovi je komplikovanější, přinejmenším to prostě jako se do Brna převezla ta jeho knihovna a tam si jeho odkazu nějakým způsobem považují to, vlastně ty názory jsou nejambivalentnější. Karel Kosík byl spíš daleko víc jakoby zapomenut, no. Že No tak Milan Kundera tam nejezdil, protože se v podstatě skrýval, nebo tam jezdil inkognito a když konečně dal v Brně souhlas s tím, aby odehráli v divadle Majitelé klíčů, tak se mu respekt pomstil tím, že ho označil chybně za komunistického udavače, takže radši s tou Českou republikou neměl mít nic společného, ale pomalu budeme muset končit. Já moc mluvím, ale nicméně bych se chtěl ještě zastavit u Rogera Scrutona, který, to je teda britský filozof, zemřel na rakovinu 75 před několika lety. Ano, on má obrovskou zásluhu, že v době, kdy v podstatě svět na české disidenty kašlal, tak on to do Československa za komunismu jezdil, přátelil se tam s disidenty, pomáhal jim, dělal tam neformální přednášky, ale nevím, jestli v podstatě k stáru, on se trošku zbláznil. Já nevím, jestli tenhle ten člověk není v podstatě urážkou Prahy, že má ulici, protože možná lidi tolik nevědí, že on v posledních letech svého života publikoval ve významných britských novinách články na obhajobu a doporučování kouření. A jako utajoval, že za to dostává dosti velké finanční částky od tabákových společností. Potom v roce 2002 to objevil deník Guardian. Jinak samozřejmě jako on se k stáru života stal absolutně ultrapravicovým jako myslitelem. Za prvé nadšeně podporoval Brexit, že jo, protože Evropská unie omezuje britskou suverenitu. Strašně prostě miloval hon na lišku, kde prostě ti blázni vraždí ty zvířata, že jo, to je v podstatě v Británii dneska zakázané. Multikulturalismus je pitomost, feminismus je hloupost. A tak dále. Takže Zkrátka jinými slovy, zapadal v do té poslední. ideologické výstavby. Tak vlastně tam vlastně má být, že jo? Ještě prostě bychom potřebovali nějaké jiné filozofy, kteří ve svých článcích podporovali kouření, ne? Bez ohledu jako na jeho různá selhání, kterým podle mě jako nepatří to, že prostě v rámci konzervativní pozice to prostě odsuzoval věci, které konzervativci většinou odsuzují. To, co se týče nechat se financovat tabákovému společnosti propagování kouření, to samozřejmě prostě je zvlášť u filozofa daleko flagrantnější selhání. Nicméně bez ohledu na to si myslím, že pokud nebudeme chtít zastávat nějakou jako prostě morálně čistou pozici, kdy to prostě budeme teda vzývat jen ty postavy, které skutečně budou naplňovat prostě nějaké naše představy. Takže ten jeho význam pro tu československou disentní filozofii to vlastně byl neodiskutovatelný a že ty jeho aktivity prostě významné a podstatné byly to a jestli mohu říci, tak jako ta ulice pojmenovaná po něm je ze všech těch 19 ulic a parků, které tam jsou, jedna z těch, které mi dávají smysl. Jo. Ostatně podobně jako Derrida, který se také podílel na činnosti nadace Jana Husa v Československu, byl dokonce v roce 81 zatčen, falešně obviněn z pašování drog. To, a
Důvod, proč tam je taky tento. A jak říkám, kdyby ty ulice byly pojmenované po filozofech, kteří mají nějaký jako silný vztah k Československu, k Česku, tak by to dávalo smysl. Takhle ten klíč vlastně je nesrozumitelný to vlastně, a jsou tam čtyři čeští filozofové, pak někteří, kteří se podíleli na těch právě jako na činnosti nadace Jana Husa, pak nějací klasikové, ale dohromady je to takový jako zvláštní pelmel, který, jak si představuju, spojuje pouze právě osobnost zmíněného developera. Bych se možná ještě Matěje Teď Metelce je... zeptal, jestli tam právě není ten zajímavý ten aspekt toho, jak se tam prolíná vlastně to, co má představovat vztah k Česku a nějaké asi představě české národní identity. A možná tadyhle, jestli by se to tak dalo říct, konzervativnějšího možná rázu toho filozofického výběru. Jestli právě tohleto samo o sobě, když vidíme ve veřejném prostoru, tak to možná nepřispívá nějakým způsobem tomu, k té ideologické výstavbě, které jsme tady nějakým způsobem se otírali. No, já nevím, já si nejsem úplně jistý, jestli to jako je něčím úplně jako nějak echt konzervativní to vlastně. Myslím si, že vyložených konzervativců, ať už filozofických nebo názorových, je tam v podstatě jako minimum. Ty postavy jsou spíš jako liberálové, jo. Ve své době. No a John Rawls, to vlastně Derek Parfitty, jako v podstatě v naší době, to vlastně, jo, je to, že jako tam nejsou zastoupeni víc ty Francouzi. Říkám, vlastně mě to nějak jako nepřekvapuje vzhledem k tomu, jak si vykládám ten klíč. To debaty o tom, podle jakých filozofů bychom měli pojmenovat ulice v Praze, by podle mě asi jako neměli úplně jako replikovat nějakou debatu o tom, kdo byl významnější to prostě ve filozofii v poslední třetině 20. století a na začátku století 21. to, ale spíš by opravdu, a to si myslím, že by měla dělat ta komise, nějakým způsobem jako zhodnocovat to, podle čeho se mají ty ulice v tom městě pojmenovávat a jaký to má dávat smysl pro to město. Asi bych nepotřeboval v Praze jako Foucaultovu ulici, byť pro mě třeba osobně byl Foucault nějakým způsobem důležitý. Myslím si, že nakonec i ten jako Wittgenstein patří k tomu proudu, o kterém jsem mluvil, to vlastně filozofové jazyka, který nějakým způsobem dotazují to vlastně naše způsoby vyjadřování, mluvení, to přemýšlení, to a nějakým způsobem rozrušují prostě nějaký typy samozřejmostí. To, jo, a vlastně Wittgenstein byl nakonec to prostě jako Rakušan a tady aspoň nějaká souvislost s těma českýma zeměma je to vlastně, byť vlastně většinu kariéry strávil v Cambridge. To, jako, no. Spíš bych prostě rád, aby to dávalo nějaký smysl a člověk nemusel koukat na těch 19 jmen, které pak jako korunuje ještě jméno podnikatele Ferdinanda Zátky, což je v rámci toho máme tady filozofickou čtvrť a najednou je tam ten podnikatel, který tam snad měl tu fabriku, ale celý ten koncept to už úplně jako nabourává to vlastně a vlastně z toho je takový jako zábavný jako kvíz luštění to vlastně, který ale si myslím moc nekoresponduje s tím, jak už jsem říkal, jak by se měly vybírat jména ulic, to vlastně, kdo by to měl určovat, to vlastně, jaká debata by okolo toho měla probíhat. Děkuju, ještě jsme se moc nepromluvili o tom, že tam nejsou vůbec žádné ženy a které ženy by tam měly být, ale to už se sem nevejde. Pánové, děkuju vám, vážení televizní diváci, děkujeme za pozornost. Teda pěkný s těma ulicema. Mějte se. Let's go.